Na tomto obrázku môžete vidieť, dokonca zlomila dva piliere Karlovho mostu, takže bola potrebná rekonštrukcia. Tyle wody było, że... Teraz pred sebou môžete vidieť Karlov most. Ako som už spomínal, nahradil pôvodný Juditín most. Bol vystavený na príkaz Karla IV. A bol postavený na magické datum, pretože pozostavil... Pred nami je budova, ktorá sa menuje Český vládě. A byli tam ubytováni různí dôležití ako politici, třeba anglická královna miliónu korun na to, aby znovu vystavili Národní divadlo. Před sebou tahleta budova byla někdy mlýn, staré mlýny. Dnes je to muzeum Bedřicha Smetanu. Je to budova české vlády. Nazývá se taky Strakova akademie, protože v minulosti v téhle akademii byli trénováni vojáci v 19. století. Na Strakové akademii můžete vidět žlutou vilu. Jmenuje se Kramářova vila. A vila je vlastně sídlem můžete bydlet. V minulosti to bylo hodně špinavý místo. Taky kanalizace z hradu vedla právě k kanálu Čertovky. Tyhle ty zámky na mostě, které vidíte, taky symbolizují jeden romantický akt. To je právě, že dva milenci zamknou svoji lásku do zámku a hodí klíče do vody. A tak bude jejich láska vlastně trvat na věky. Ale romantycznie to by. Lásky kurde na web spania, a kulina tutaj. Kanalizacja. V minulosti v Čertovce bylo 9 mlýnů. Dnes jsou tady jenom 3 mlýny, ale ani jeden z nich bohužel není jaký funkční. To, co můžete vidět, je jenom poháněno elektromotorem, takže vytváří romantickou atmosféru. Je právě zlá postava, která vás stáhne pod vodu, takhle vysoké. Jaka tabliczka? 20 czarna tabliczka to 900 była woda. Co była woda? Jaka tabliczka? 2002. Przed 12. Tak, 2002. No, jaka tabliczka na górze jest? Zalała całą stronę. To nie było romantyczne. Ale jak to drzewo nie A kromě Mission Impossible taky Narnia. Casino Royale. Tady to Češi parafují. Tyhle ty restaurace a taky restaurace, které jsou v kanáli Čertovka, patří jedním z nejdražších v Praze. Tak. Je tady tak nízká, že v minulosti bylo možné jako přejít řeku po vašich jako jenom nohách na těch místech. Kiedyś były ci psy, piesy, psy. No i tam są pewnie, są byczkaczki, łabudzie.
Dnes je to oblíbené místo právě na krmení vodního ptáctva. Jestli to zasłaniać, ale... Uhersku. A na